Peklo je úřad, který trestá zlo už od nepaměti. A aby v tom všem nebyl zmatek, je tu čertí brko, které všechny hříchy zapisuje. Průšvih, kleklo nám brko. Vy jste tak dlouho bez evidence hříchu. Třeba zrovna nikdo nehřeší. Chceš říct, že lidi přestali hřešit, jo? Máte prostě volno. Kdo zruší peklo, ten bude mít ráj na zemi. A to všechno zadarmo! Takhle to je správně. To jsou všechno nehorázní lži tohleto. Já budu kopat místo něj. Chceme nový volby. Jo! Já ti dám pokrok. Já jsem chytil poezii. Vypadá to, že je to vážný. Podle mě, když čert koná dobro, tak je to hřích. Kde jsou? No kapi, pojďte! No ty lečka! No jíst! No pík! Vypadnou! Jsou často čerti! Hříšníci řešej a vy víte prd!